Tohle je ten první elektromobil? To je nějaký hranatý, ne? Kruci, sekla jsem se o 100 let. Počkej chvilku. No, to už je kulatější. Sakra, krucinál! To je krám. Humanoid se chce vrátit o pár století zpátky v čase, ale s tímhle se to prostě nedá trefit. Tohle je opravdu krásný automobil. No, sláva. Hned jak se vrátíme, tak tohle budu reklamovat. Já bych se vrátil hned. Promiň, vím, že jsi chtěl raději přispět do sbírky pro Národní divadlo, ale stejně nesmíme zasahovat do minulosti. Hlavně jsem ti chtěla tenhle ten model ukázat na vlastní oči. Takže, tada! Škoda Enyaq iV, úplně první elektromobil značky. Asistenti na vše, co si umíš představit. Si nemusím představovat, to znám. Skoro žádná tlačítka. Jen moderní palubní systém s velkou obrazovkou. Ekologický interiér, hlasové ovládání a spousta samoředitelných funkcí. A co je tohle? Počkej. Tohle je volant. Představ si, že v roce 2020 si lidi svá vozidla řídili úplně sami. O tom jsme se učili ve škole. Jaké to asi bylo? Řídit vlastní vůz. Dojezd 510 kilometrů. Na baterky nebo jaderný reaktor v kuličce? Na baterku. Jaderný reaktor v kuličce měl tenhle model o něco později. To je něco. Má všechny naše vychytávky a ještě ho můžu řídit sám. Zkusíme ho. Můj dědeček říkal, že jeho dědeček ještě takový automobil řídil. Pozor, hovoří Laura. Nedoporučuji zasahovat do historie. Opakuji, zákaz zasahování do historie řízením automobilu. Pozor, zůstat tady? Hovoří Laura. Nejhezčí pohled na svět je prý z automobilu. No, spíš ze hřbetu koně. No a tady jich je 204. Tak se připoutej, bude to úžasná jízda do budoucnosti. Po nastartování se z vás stanou lidé. No a není to skvělý? Ha, tak jedem! Stop, máme to! No, tak to už je asi úplný konec, co? Kde pak? To je teprve začátek. Jo? Co děláš večer?